Někdy je to jako vyndavat lažební kostku z jogurtu, aniž by se jogurt pohnul a poškodil. Říká o operacích mozku s nádorem. Volají ho k těm nejtěžším zákrokům na mozku za roky zvládne 120 nebo 150. Patří k 80 nejlepším neurochirurgům na celé země kouly, kteří společně tvoří Světovou akademii neurochirurgů. Tento obor v Česku spolu zakládal jeho otec, neurochirurgem je i jeho syn. A on sám si v životě dělá radost vším. Už léta vím, že rozhodující je bavit se, říká profesor Vladimír Beneš, doktor věd, přednostá neurochirurgické a neuroonkologické kliniky první lékařské fakulty Univerzity Karlovy a ústřední vojenské nemocnice v Praze. Plukovník a lovec brouků. Vítejte. Dobrý den. A od mikrofonu Českého rozhlasu pozdraví Barbara Tachecí. Osobnost plus. Jak se to stane, pane profesore, že někdo, kdo se celý život věnuje medicíně, je najednou plukovníkem? To se stalo, když jsem přišel do Střešovic v roce 1997 a tehdy ještě platilo staré nařízení, že kliniku ve Střešovicích ve vojenské nemocnici může, může vést pouze habilitovaný voják. Já byl habilitovaný, ale nebyl jsem voják. Od základní služby jsem v armádě nebyl. Takže v 45 jsem prostě narukoval do armády. No, byl, byl jsem 15 let v armádě. No, ale není to tak dosud, že prostě o jakého lékaře u VNK stojí, tak z něj pak udělá vojáka? Ne, to už není, to už neplatí. To nařízení se zrušilo někdy před, já nevím, pěti, osmi lety a víceméně teďka už šéfy kliniků jsou civilové. No a když jste byl, to už je poslední dotaz na plukovníka, když jste byl tím plukovníkem, tak to vám hrožilo, že kdyby byl povolávací rozkaz a všechny do zbraně, tak byste tam nechal všechny přístroje a narukoval? To asi jo, to asi jo, ale neurochirurgie má tu výhodu, že za války je vždycky hodně v týlu protože nám vozí ty poraněné daleko do týlu a určitě bychom nebyli někde v bojové linii, ale e, možná, že si z toho takhle člověk může dělat žerty, ale já vám řeknu, že popravdě já jsem byl hrdý na to, že jsem voják armády na to. V době, kdy já byl v armádě, tak jsme vstoupili do NATO a to já jsem bral jako definitivní konec komunismu, takový to razítko prostě, že teď už nikdy ne. A byl jsem celku píšný na to, že jsem v armádě. To znamená v armádě, která nebyla v NATO, ale ve Varšavské smlouvě vy jste plukovníkem nebyl. Ne, to opravdu ne. Tam, tam jsem byl jenom opravdu jako základňák nějaký ten vojín absolventa. <laughs> profesor, profesor Vladimír Beneš je dnešním hostem osobnosti Plus dovedete si vy sám představit, že byste, myslel jste na to někdy, že byste sám potřeboval nějaký neurochirurgický zákrok? No tak to samozřejmě napadne, ale ta pravděpodobnost je malá, protože e, naše onemocnění v každém případě jsou řícká. To není nic, co by postihovalo celou populaci snad v cévních onemocnění a plotínek páteře. A jednak mám tu výhodu, že já vím, co se může stát, já vím, na koho se obrátit, já vím, od koho bych si nechal. Máte své přátelé všude prostě. Mám své tak... přátelé, mám dobrý tým, to já bych s banálními věcmi bych šel za svými lidmi. A s nebanálními jen... věci nebanálními věcmi mám právě tu výhodu, že znám ty lidi po světě a každý z nás má nějaký takový odborný koníček. A když máte něco jako koníček, tak to děláte s nadšením, s láskou a tudíž většinou i dobře. Váš koníček je přesně co? E, to jsou dvě takové oblasti. Od začátku vlastně, co jsem šel do oboru hned po škole, tak to byly cévy cévního onemocnění mozku, to mě vždycky jako bavilo nejvíc, protože tam bylo méně takové té destrukce, co je třeba u nádoru a víc toho rekonstruování a je to taková čistá operativa a tehdy se to ohromně rychle rozvíjelo. A druhá oblast je něco, co označujeme jako skull base, což jsou onemocnění, která jsou víceméně nějakoby pod mozkem. Nádory, různé vrozené vady a podobně. A to je asi taková jako chirurgická špička, takže tyhle ty dvě oblasti. Jsou všechny tyhle zákroky eh, eh, hodně rizikové nebo už ne? Už ne, už ne. Máme několik oblastí, kde ta rizika jsou relativně vysoká, že tomu člověku můžeme ublížit, eh, ale jde to pod 10%, ale u běžné operativy mozkové se pohybují za rizika pod 1%. To už dávno není to, co bývalo. Ale jsou prostě místa, kde nějaká ta rizika jsou. Mm -hmm. Ale musíte... Co, brát... Ne, tak mi řekněte jenom, pardon. No, no co jste chtěl říct? Ne, jsou rizika a rizika. Musíte vzít jako, že pro nás je špatný výsledek nejen to, že pacient zemře, to je ta mortalita, mm -hmm. ale i to, když ho poškodíme neurologicky. Protože když si řeknete, s čím byste nechtěla žít, tak můžete vyjmenovat plno věcí, ale vždycky to bude mít jediný společný jmenovatel a to bude centrální nervový systém jo a tudíž my dáme dohromady mortalitu a morbiditu to co tomu to pacientovi když každý žije život, méně kvalitní život než je přesně tím, tak, přesně, tak, přesně tak. Hmm. Mimochodem, kolik z takhle rizikových operací, které vy děláte, vy, protože jste považován vážně za nejlepšího neurochirurga v zemi. <laughs> To jsem se dočetla. Ale tak mi řekněte, jaký podíl ze všech operací, které děláte, a že vy děláte ty složité. Tak se prostě nepovede. Z, jaké, z jakéhokoliv důvodu? E, to, to je špatný termín, který říkají i pacienti, i veřejnost, že se v operace nepovede. E, ta operace se nemůže nepovíst. Můžete udělat chybu, to udělá každý chybu. Jo, to udělá Václav Hudeček, který hraje od třech let na housle a čtyři hodiny denně trénuje, jak mi ondá povídal, tak on tu chybu udělá. Ten chirurg, který začíná prvně operovat někdy v 25 a velký výkony kolem 40, tak tu chybu může udělat taky. A to je jediná oblast, kde by se dalo říct, že se ta operace nepovede, ale to je opravdu velmi řídké. To je zcela ojediněné. Většinou, že ta operace nedopadne tak, jak si představujeme, je buď dáno tím onemocněním, je dáno třeba lokalizací toho, kde je uložený ten nádor, je dáno i v některých případech, že to nedokážeme vysvětlit, nebo něčím nepředvídatelným. To jsou věci, které neznamenají nepovedenou operaci, ale prostě operaci, která nemá optimální průběh. Po. No a kolik takových neoptimálních operací, myslím. V kolik procentech? já jich provedu, no? se ptáte Jak, vysloveně. Kolik na... se vám zdaří, řekněme? Veďme to optimisticky. Když budeme optimisticky to brát, tak opravdu těch 99% probíhá dobře. Ale samozřejmě každý rok je několik těch pacientů, kde ten průběh není optimální a kde jim třeba dlouho trvá nežli se z toho seberou, že stráví, co já vím, tři neděle na intenzívce. A pak máte nemocné, kteří nedopadnou dobře, ne proto, že by něco proběhlo špatně, ale protože oni přijdou už s tou neurologickou poruchou. My neumíme tu neurologickou poruchu jako vysloveně odstranit. Takže on, když přijde ochrnutý na půl těla po mrtvici, tak my už ho vrátíme zase ochrnutého na půl těla, protože ten mozek už je pryč a my už tam nemůžeme nic napravit. To nejde. To je jednou provždy dan. Řekněte, pane profesore, není to ale trochu deprimující, když uvědomíte, u kolika nemocí takových těch degenerativních vlastně neumíte udělat nic? To mluvíme o degenerativních onemocněních typu rozroušené sklerózy a laterální sklerózy. To není neurochirurgická problematika, to je neurologická problematika. Tam nemáte co operovat. My řešíme to, co se operuje a v tomhle tom ten obor si já si to musím myslet, je nejhezčí v celé medicíně, protože jednak je to chvobor chirurgický, kde je nějaký děj, nějaká akce. A jednak my máme ohromnou věru, že my operujeme po celém těle, protože nervový systém je po celém těle. Mozek, mícha, periferní nervy. A ta paleta nemocí je neuvěřitelně pestrá. Ve srovnání třeba s kardiochirurgií je to neuvěřitelně pestré, nejsou dva nádory stejné, nejsou dvě cévní onemocnění stejná. Tam prostě opravdu ten výběr je ohromný a k tomu přeci jenom věková skladba našich pacientů zase třeba v porovnání s tou kardiochirurgií, je mnohem příznivější. My voporujeme dost mladých lidí. Je ještě něco před vámi, co umíte pojmenovat, že to musíte zvládnout, co dosud nezvládáte? To, to, je, to, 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 to jste se zeptala velmi dobře. E, ono nejde něco, že by člověk nezvládal. Když už se do něčeho pustíte, tak to musíte zvládnout. To nejde jako na najednou říct, že tohle nedokážu jdu pryč. E, vidíte nádor, s kterým třeba nehnete. E, dál už to nejde, víte, že byste tomu pacientovi ublížila. Ale že by bylo něco v té oblasti e, neurochirurgie, e, co bych nedělal nebo nezvládal, to asi ne. Ale tím, že je to tak pestré, tak ty dva nádory nejsou stejné, takže ono je to po každý něco. No, když, když jste zmínil opět ty nádory, tak existuje nějaké umístění toho nádoru v hlavě, v hmm. mozku, kam byste se báli sahnout? Ale č člověk se musí do určité míry bát jakéhokoliv umístění, protože pokud chirurg nemá e, nějaké obavy nebo nějaký takový přirozený strach trošku z toho, nemusí tak je taky nebezpečný. Ne, tak já bych Ale to přeformulovala, kam nesáhnete. Kam nesáhnu? E, Víceméně ne. Víceméně v tom mozku už dokážeme se dostat prakticky všude. Říká profesor Vladimír Beneš, nejznámější český neurochirurg. E, řekněte, jaká z těch dnešních nemocí nebo událostí je pro lidský mozek ta nejnebezpečnější? No, asi to budou dvě oblasti. Asi to budou mrtvice jako takové. Jednak je to časté onemocnění a jednak ty následky bývají devastující. A druhá oblast, která je víceméně chmurná, jsou těžké poranění mozku. Těžké úrazy, tam neumíme udělat nic. Tam se vlastně ten obor e, nijak fundamentálně nezměnil od, toho, od doby, kdy to začínali mm. naši otcové. A co umíte udělat s mrtvicí? Z umíme udělat hodně. Tam jak se to změnilo dramaticky. Máme látky, které jsou velmi potentní v tom rozpustit ten embolus, který je nejčastější příčinou. Máme i techniky endovaskulární, kde ho dokážeme odstranit přímo z té cévy, stáhnout ho takovou jakoby vývrtečkou a Víceméně s čím teď bojujeme dostat ty pacienty včas, protože tam každá hodina znamená 10% funkce zhruba pryč. Takže tam to časové, ty časové faktory hrajou největší e, roli a pro mě v tomhle pohledu je vždycky absurdní, že s každým těžkým poraněním se letí vrtulníkem a pro mrtvici, kde my umíme být efektivní, se jezdí sanickou, která někde projíždí provozem a dostává se k nám pomalu. No a už se to někde otevřeně kritizoval? E, já už jsem o tom moc krát mluvil, ale já mám pocit, že kapacity těch vrtulníků asi nejsou tak velké a těch mrtvic je hodně. Ale tu logiku by to mělo ohromnou. Říká Vladimír Beneš, profesor, doktor věd, neurochirurg, který je dnešním hostem osobnosti plus vy jste pro portál i 60 vyprávěl o své tehdejší dívce, u níž jste se k zákroku vlastně odhodlával rok. Mm -hmm. Dobře to dopadlo, ale o to nejde, jde o to, jestli je hodně těžké rozhodnout, jestli operovat ano nebo ne. To je, to je to rozhodující rozhodnutí. Tam není to vlastní provedení, to je řemeslná práce. Rozhodující je to, co je předtím. A legitimní léčebný postup je taky observace. Nedělat nic. V mnoha případech ten přirozený průběh onemocnění je méně riskantní pro pacienta než v operace, než aktivní řešení. Na druhou stranu víte, že u člověka, který mu je 25 a, 20 a má před sebou statisticky 50 let života, tak je třeba nebo by bylo vhodné zasáhnout a ten nádor odstranit protože ho může dohnat někdy ve 40 v 50 takže tyhle ty rozhodování vlastně mezi tím přirozeným průběhem a mezi riziky naší e, aktivní činnosti ty člověk musí vždycky vážit předem vážit velmi pečlivě Já a tam tamto a je jsou, to velmi individuální ale máte nějaká obecná kritéria pro tohle zásadní rozhodnutí ale samozřejmě od toho máme literaturu od toho máme sjezdy, od toho máme tu medicínu založenou na důkazech, v mnoha případech už máte randomizované studie, které jsou jako dejme tomu mapy nebo značky, které vám obecně řeknou, jak máte postupovat. A to vy máte jako tu základní znalost, tu vědu, ale k tomu musíte přidat to individuální toho konkrétního pacienta, protože neléčíte statistiku, ale léčíte toho konkrétního no, člověka. jasně, ale řekněte mi, co tedy první? První hodnotíte stáří pacienta? Ne, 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 ne. První hodnotím klinický stav. Co mu je? Hmm. Jo? nejlepší pacient je, kterému není nic, který měl jenom nějaký varovné příznaky. Není ten nervový systém ještě Ten se vám nedostane poškozen, ani ne? Ale dostane, dostane se jich plno. Vemte jenom si CT a rezonancí po republice, bouchne se do hlavy, udělají mu CTčko, vyleze tam nádor. Těch pacientů je hodně, hmm. kteří přijdou a nemají nic. Nebo má jeden varovný příznak, typu epileptický záchvat. Epileptický záchvat varuje něco, se v té hlavě děje, prsk první věc je CTčko, vyloučit organickou lézi. Takže pacientů, kteří jsou de facto asymptomatiční, se k nám dostane hodně. A teď je třeba opravdu uvažovat, co mu nabídnu, protože Základní charakteristikou dneska je multimodální ledba. Já mám několik možností jako řešit, zejména u těch cévních věcí, tam je to nejvíc markantní. Já můžu buď použít tu observaci, nedělat nic, a na poprvé nádor, který je malý a nedělá nic, já vyndavat nebudu. Já si počkám za půl roku a teprve, když vidím, že roste, tak ho... To tak je s rizikem poškození mozku, ale ne? No ne, no, tak ten pacient nebývá blbec většinou. Jo, to je člověk, který mu řeknete, dobře, přijdete za půl roku na rezonanci, kdyby něco, tak zvednete telefon. Cokoliv, co se vám nedzdá, zavoláte, uděláme ji dřív. Ale operovat asymptomatický nádor, který je malý, který na nic netlačí, který nic nepoškozuje, je pitomost. Druhou variantu, kterou mám, je radiochirurgie. Vozářit to stereotakticky, ať už Gamanuš, Cyberknife nebo cokoliv jiného. dokážu to pokrotit ten nádor nebo vyřešit cévní malformaci, cokoliv, ale ta varianta tady je. Další varianta u těch cévních je ten endovaskulární přístup, kdy výduť na tepně můžu buď zaklipovat, zasvorkovat chirurgicky a nebo jí zevnitř vycpat tou cévou takovými spirálkami nebo tam dát nějaký stent. A ona Pak, zůstane roztažená, jo? To je prevence. Plno našich výkonů je preventivních. To aneurysma já budu vyřazovat ne proto, že by tam něco dělalo, ono tam obvykle nedělá nic, nevadí, ale praskne a toho pacienta může zabít. Hmm. Jeho polovina nemocných umírá do 24 hodin po té, co praskne aneurysma. Takže to jsou preventivní výkony a já mám čas na to si rozmyslet, kterou z těch modalit použiju. K tomu mám kombinaci těchto těch modalit, že můžu je různě prokombinovat. Windham nádor, Ale kousek je v riskantních oblastech, tak ho tam necháme ten zbytek do zářím eh, radiochirurgicky. Takže tohleto uvažování člověk musí mít v, na paměti. A vy teď musíte vědět, jaká jsou rizika těch jednotlivých metod, jaký je přirozený průběh těch nemocí a jaká je efektivita. Řekněte mi, pane profesore, je pro vás jako pro člověka ne. Mm -hmm. ne tolik lékaře jako pro člověka. Je pro vás lepší varianta, když už se nějaké věci nedaří a jde o staršího pacienta. Jestli je pro vás varianta, že třeba zůstane už do smrti výrazně postižen horší, než kdyby případně zemřel? To je současný problém opravdu velký v, v našem oboru, protože lidi se dožívají vyššího věku. Tím pádem na nich těch chorob může vyrůst víc, takže my vydáme opravdu osmdesátníky a tamto uvažování o operování je dost svízelné. Proto mu se říká fragilní pacient. Jo, on má deset jiných chorob, on baští léky na srdce, na tlak, má diabetes a už jenom anestezie je pro něj relativně riskantní výkon. Takže tam opravdu uvažujeme úplně jinak než třeba u dvacátníka. Jo, to, co byla ne, ale... ta holka, kterou jste zmínila, tak kdyby jí bylo 70, tak já už jí tu operaci nabízet nebudu. Jasně, ale já jsem teď měla na mysli případy, kdy už operujete. Hmm. Už operujete. A výsledek může být buď to nebo to, buď vážné postižení. Přesně ono. Tam se musíte snažit ty rizika snížit na absolutní minimum. Protože když odoperujete dítě, razantně ten nádor odstraníte a vyrobíte mu třeba i nějakou neurologickou poruchu, tak je to pořád cena za ten život, který ho má před sebou 50 hmm. let. Hmm. To dítě se také mnohem s nás adaptuje na nějaké postižení. 70 se vám na to postižení už adaptovat nebude. Hmm. No, pro toho je to opravdu konec. Jasně. Takže tam musí být člověk e, extrémně opatrný. Ještě jedna zajímavost v souvislosti s tím rozhodováním. Vy jste řekl, že při rozhodování o tom, jestli e, mozek operovat, nebo nádor, lépe mm -hmm. přesněji, na mořku operovat, rozhoduje pacientů v psychologický profil. Ale i jak psychologický profil, to znamená hodnoty, motivy, emoce, souvisí s tím, jestli nádor na mořku je lepší operovat, nebo ne? To, ono to spíš platí k těm arterionozním malformacím. Ale u národů občas ta situace je taky. Máte člověka, který je povahou takový, že když mu řeknete, že tam má malformaci, která má 2 až 4 rizika ruptury za rok, tak ten člověk zaleze do kouta a tam už sedí a jenom čeká na tu rupturu. To znamená, že má zkažený život. On už nikdy nevyleze ven. To je člověk, který spíš si zaslouží to aktivní řešení a spíš tu malformaci nějakým stylem vyřadit. A pak máte identického člověka, který vypadá stejně, může to být třeba dvojče, aby jsme to zjednodušili, a ten řekne, no jo, tak dobře, tak to tam mám, ale já budu dár jezdit na dovolený, já budu pak chodit na paragliding a já budu se chovat jako by nic. Jo, no tak to je člověk, kterého zase až do té operace tolik nutit nemusíte. Říká... Jo, takhle, rozumíte? Já mám rozumím. Říká profesor Vladimír Beneš, který je dnešním hostem Českého rozhlasu Plus. Řekněte mi, jak to chodí v té vaší světové akademii neurochirurgů? A jak prestižní je to těleso vlastně? <coughs> On je to takový klub spíš. Jo, to, s 80 to... lidmi. Z 80 oni přibývají postupně, protože to není jako, tam, to není jako společnost, do které můžete vstoupit. Tam oni vás musí pozvat, že jo, a musí s tím, já nevím, deset dalších souhlasit, o, když vás někdo napraví. O to navrane. prestižnější je to záležitost. O to prestižnější to je, ale e, nemá to zase nějaký extra dopad na ten obecný e, běh neurochirurgie na světě, protože o to se starí samozřejmě kontinentální organizace, to tady v Evropě máme Evropskou asociaci společností, pak je světová, tato zase Střešuje. Takže to jsou taková ty hlavní výkony tělesa. Třeba ta evropská združuje sice 38 společností, ale dohromady asi těch 7 tisíc evropských neurochirurgů. Takže tohle to je takový klub, který má samozřejmě svoji váhu, který má svoje sjezdy. A... Mě napadlo jenom, jestli byste do toho klubu cinknul v momentě, kdyby vám samotnému něco bylo, aby vám přidělili někoho vhodného. To oni mi nepřidělí, to já si vyberu, ale šlo by to a víceméně jsou to furt ty samý lidé, které potkávám na té světové a asociaci. To, ale a tak... jsou to opravdu světové neurochirurgické špičky, nemáte pochyb. Jsou, jsou, jsou. jsou. Samozřejmě, že je tam balast tak jako všude, jo? že tam jsou, ono je to trošičku regionálně daný, že prostě může být z pětiset kde je 500 neurochirurgů v nějakém regionu, tak může být jeden. Takže z takových menších zemích, jako jsme my, tak je tam třeba jenom jeden, ale určitě, když by se vybíralo dál, no tak někdo navrhne někoho teďka až od třeba... No ale les. já nevím, jestli tohle je úplně efektivní, správné kritérium, protože prostě v maličké zemi může být pět skvělých neurochirurgů a v jedné velké nemusí být žádný. Ono to samozřejmě tolik nedodržujeme, takže teďka třeba je tam pár američanů, který by už neodpovídali tomu jednomu na, pětis, na 500, jo? je tam nepoměrně víc Japonců, než by odpovídalo jejich populaci neurochirurgické, takže jak říkám, je to klub, nemá to žádné exekutivní pravomoce nebo něco takového, ale je fakt ten, že je to víceméně taková platforma, kde se potkáváme a kde na rozdíl od těch velkých sjezdů, kde je tři tisíce lidí, tak tady, když se nás sejde pár, tak si s nás popovídáme a ono daleko důležitější než ty přednášky, je to, co si pak člověk řekne u, jako u kafe nebo... Jako v jako politice. Jako v politice Profesor Vladimír Beneš je s hostem Osobnosti+. plus. Pane profesore, váš tatínek spolu Českou neurochirurgii, Dnes už je to starý pán. 98. Krásný věk. Váš syn... Je neurochirurgem a slyšela jsem někde ošklivou pomluvu, že i váš vnuk, je to pravda? To není pravda, protože vnuka nemáme. My máme dvě vnučky. <laughs> no tak, tak a nikdo z nich. <laughs> a ty chodí do třetí osoby obecní, no tak, tak, takže výborně. tam je často. Ano, času já, jsem, dost... já jsem tomu nevěřila a dobře jsem dobře udělala. Udělal. Jenom mi řekněte, je to jenom výhoda pro členy čím dál mladší členy nějakého rodinného kmene, že se dávají na stejný humor. Výhoda to, ono to má v výhody i nevýhody. Ta výhoda je jednoduchá, to vlastně je celá historie lidstva, kdy existovaly cechy a kdy existovaly ta, děděné náře mesla, protože já to cítil třeba v tom, že ve chvíli, kdy já jsem nastoupil na neurochirurgii, tak to pro mě nebylo nové, protože jsem to od malička viděl doma. slyšel, viděl, že jo? Takže to je ta výhoda. Pak svým způsobem výhoda. I když trošku pofiderně je, vy musíte se snažit o něco víc než to okolí, protože vy se musíte víc prokázat, že jste to vy a ne ten předek váš, mm. který to dělá. Nevýhoda je třeba v tom, že člověk vidí takový nepotismus v předávání klinik z otce na syna, což nevždy funguje. Protože ne vždy samozřejmě ten potomek je... Ale váš syn je úře... mimo Prahu, že? No samozřejmě. Já tohohle jsem vysloveným nepřítelem. Takže <laughs> jasně, jasně. <laughs> to, to jako... Ale v téhle souvislosti víte, co mě zaujalo, že v... já to musím nalistovat, tady to je, když si to syn vybral, byl jsem potěšený, ale samozřejmě jsem mu to neřekl. To mě táta taky ne, neumím moc chválit. Jste řekl vy. Mm -hmm. A přemýšlím, jestli to není handicap váš, že neumíte pochválit. Já nevím, no možná, že jo, možná, že ne, to, to, to člověk nedokáže odhadnout. Já vím, že nahlášení, když někoho jako pochválím, tak to zní tak, že ten, co sedí vedle něj, mu to musí přeložit a říct, tohle byla pochvala. No, protože no. to je malý trénink, že? No, Kdyby to, se to, to říkalo už deset let. Jako, jako opravdu, ne, ne, chválit to není moje moc. Jako, já ani nejsem žhavý e, na to být chválen, to neumím. Jo, to, to je možná takový. Já neumím přijímat tu flašku, co pacienti nosí, ale já neumím zase řemeslníkovi tu flašku dát vždycky. toho mám blbý pocit. A, jo, to, prostě Jasně, pro mě je utrpení a s těma pochvalama je to když asi. Tady podobný. byl pan profesor Cyril Heshel minulý týden mm -hmm. a ptala jsem se ho na to, že jakým stoickým klidem e, přijímá, když ho lidé chválí. A že mu to není nepříjemné, protože většině lidem to je nepříjemné, hmm. tak on říkal, no to asi souvisí se sebevědomím. A já jsem chtěla říct, že vy mě nepřipadáte, že byste měl problémy se sebevědomím. Ne, to nemám, to nemám, ale s tou chválou, já, já na to vždycky říkám, to, to řekl kdysi dávno můj táta v nějakým, že, to mě, že když tý chvály je moc, tak to má počkat až do krematoria, kdy už se za to ten postižený nemusí stydět. stydět. Profesor Vladimír Beneš, doktor věd přednosta, teď to musím číst, přednosta neurochirurgické a neuroonkologické kliniky první lékařské fakulty Univerzity Karlovy a ústřední vojenské nemocnice v Praže, plukovník Kalové Brouků. Děkuji vám, že jste přišel. Díky Já taky děkuji. A od mikrofonu Českého rozhlasu plus Barbara Techecí.